Hezký den, tady Eva Lorenz. V tomto videu se společně podíváme na to, jak si poradit při hře na klavír s dvojhmaty, které jsou vzdálenější. Nejčastějšími takovými dvojhmaty v klavírní technice jsou sexty nebo oktávy. Podíváme se na to, jak si s takovými dvojhmaty, pokud se vyskytnou, třeba jako nějaký běh ve skladbě, poradit, jak je cvičit, jak mít postavenou ruku, aby vás nezačala bolet nebo vám nezačala tuhnout. Sexty nebo oktávy se vyskytují v klavírní technice poměrně často, samozřejmě spíše už v pokročilejším repertoáru. Úplní začátečníci se s nimi většinou nesetkají nebo pouze jakoby se statickými většími intervaly, to znamená, že třeba ruka drží ten interval, ale nikam se nepohybuje. Ale to, na co se zaměříme společně, budou takové sexty a oktávy, které jdou v nějakém sledu. A to může, pokud se s tím setkáte poprvé, být určitý oříšek, takže se podíváme na to, jak se s tím poradit. Já jsem si vzala k ruce svou sbírku etýd pro mírně pokročilé klavíristy, ve které mám dvě etýdy, jednu na sexty a jednu na oktávy, takže si je vezmeme k ruce a budeme si to ukazovat na nich. Tak, já vám zahraju kousíček té sextové etýdy, abyste si naposlouchali a koukli se, jak to vypadá, a potom si konkrétně řekneme ty tipy, jak to cvičit. Tak, toto jsou konkrétně sexty. Poměrně častý typ techniky. První věc, první otazník je, jak vlastně, pokud se s tím setkáte poprvé, udržet tu neměnnou vzdálenost mezi tóny. To je něco, co si představte, jako kdybyste místo ruky měli vykrajovátko na cukroví a takhle vlastně vykrajovali v tom těstě pomyslně ty sexty. Jo? Takže vlastně tu vzdálenost si tam nastavíte. Vezmete si sextu, což je vzdálenost, je to interval 6 tónů a zkusíte nejprve v pomalém tempu, ideálně úhozem portamento, zahrát několik sext v sestupně a potom i vzestupně na klavíru. A představujte si, že vaše krajní prstíky, palec a malíček, jsou to vykrajovátko, které vždycky opřete jakoby stejně. To znamená, hýbe se jenom zápěstí, ale ty prstíky krajní zůstávají zpevněné. No, můžete takhle zkusit ťapat několik sext dolů a několik sext nahoru. Úplně jedno, od jakého tónu tu sextu začnete hrát, zatím klidně hrajte jenom po bílých klávesách a vyzkoušejte si to. A pokud se vám stane, že půjdete například dolů a najednou se vám ta ruka jakoby zmenší, zmizí vám sexta, začne z toho být kvinta nebo nedej bože kvarta, tak to znamená, že jste nedostatečně zapojili svalíky. Nejčastěji ujíždí malíček, protože malíček je menší a přece jenom u začínajících pianistů může být ještě trošičku slabší ten prstík. Palec ten je tlustý sám od sebe, takže ten většinou velice stabilně, pěkně se do té klaviatury dokáže opřít. Tak, co s tím malíčkem? Tadyhle na té hraně malíkové, vlastně pod prstem je sval, který zkuste zatnout. Můžete třeba ho zatnout i takhle, jakože si ten malíček takhle jakoby dáte dopředu. A já už ten sval tam mám samozřejmě vypracovaný, ale vy ho tam třeba ucítíte také, i pokud hrajete na klavír teprve krátce nebo úplně začínáte. A tenhle ten sval, pokud to tady máte měkoučké, tak to je potřeba vycvičit cvičením. To znamená, ten sval potřebujeme aktivovat, aby on se posílil. A aktivujeme ho tak, že přeneseme v té sextě váhu na ten malíček, krásně opřeme prstík do kloubu a nijak ho takhle nezlomíme, nepoložíme. Jo? Neměly by ty sexty být hrané takhle zborceným postavením ruky. Pěkně postavte ty prstíky do klaviatury, opřete se do kloubku, tadyhle se vám aktivuje ten sval a potom ucítíte i z ramene takové příjemné uvolnění, že vlastně ta ruka je pevně krásně zavěšená na to malíčku a tímhle způsobem se vám pak nebude rozjíždět ta vzdálenost mezi těmi prsty. Jo? Takže opírejte malíček, palec ten to zvládne sám, protože ten je dostatečně silný, ale malíček je potřeba opřít. A pokud už máte dostatečně velkou ruku a vezmete oktávu, tak to vyzkoušete i v oktávách. Jo, tam je to trošku těžší, já mám třeba ruku malou, takže mám ty prsty hodně natažené, ale úplně stejný princip.
tady ten sval je potřeba aktivovat a ten prst jakoby zpevnit. Jako kdybyste chtěli víc té váhy té ruky dát na tu malíkovou hranu a takhle můžete v portamentu pár těch oktáv si zahrát, jo? A pořád mít váhu na tom malíčku. V tu chvíli, kdy se vám vlastně rozloží rovnoměrně to napětí, tak už se vám nebude ta vzdálenost zkracovat. Nejlepší cvičení na běhy v sextách, jako třeba v té etídě, ale třeba si představte i nějaký oktávový běh, třeba je hrát je právě úhozem tenuto nebo portamento. Většinou, když máte nějaký takovýhle běh, tak bývá ve stakatu. Takže obecně, když máte něco ve stakatu, tak je moc fajn si to zahrát tenutem nebo portamentem, takže delší úhoz, aby ta ruka měla dostatečně možnost se tam uvolnit, najít si tu cestičku, trošku si zapamatovat, kudy ty sexty nebo případně oktávy vlastně běží po té klaviatuře. A v tom portamentu máte daleko méně starostí. Zpomalí se tempo, uvolní se ruka, krásně si právě pohlídáte tu vzdálenost mezi těmi dvěma prsty. Takže to moc doporučuji, určitě to cvičit portamento nebo tenuto, to znamená ještě jakoby víc vydržovaně. A další, co obrovsky pomáhá, je, že si rozložíte ten interval na ten spodní a vrchní tón a budete cvičit jenom vlastně ten jeden prst. Třeba v té mojí sextové etídě bychom si zahráli pouze ty vrchní tóny, takže povětšinou je to malíček, takže pouze malíčkem a pozor, zase ne takhle, jo, ale postavit krásně prst do klavíru, opřít do kloubečku, zpevnit tady, jak jsme mluvili o tom svalíku a zahrát si tu melodii jenom těmi malíčky a zase v portamentu. To můžete zjistit, že vás ten malíček, jako kdyby, nechci říct, bude bolet, ale že to vlastně bude poměrně náročné, protože ten samotný prstík, ten malíček přece jenom na tom kraji té ruky, pokud ještě není vypracovaný ten svalík, tak se může rychle unavit. Takže pokud byste cítili nějakou únavu, tak si trošku uvolněte, proklepte ruku a můžete to zkusit třeba zase levou chviličku odpočinout. Jo, takže určitě nejde do nějaké bolesti, ale tohle ohromně pomáhá právě zpevnit ten malíček. A úplně stejné cvičení doporučuji udělat i tím palcem, že si vlastně spodní tón toho intervalu zahrajete tu cestičku palečkem úplně stejným způsobem. Pěkně volné zápěstí u toho a tak dále. Jo? A vlastně tím, že si tu cestičku zahrajete každým tím prstem zvlášť a potom to spojíte, tak vám ty prsty budou daleko lépe sedět v tom dvojhmatu v té klaviatuře. Jo, takže to cvičení, že vlastně rozdělím si ten dvojhmat, ať už je to oktáva nebo sexta, na ten vrchní a spodní tón a zahraju si jenom tu vrchní melodii a jenom tu spodní linku. Pokud hrajete skladbu, ve které jsou teda běhy v sextách nebo v oktávách, tak je taky poměrně dost důležité rozhodnout se, kam se budete dívat. Je to trošku zrádné, protože člověk má tendenci sledovat melodii. A ta melodie bývá v tom malíčku. No, to krásně slyšíte i v té mojí sextové etídě. Ale kdybych já se dívala na ten pravý malíček, tak ani nebudu vědět, co se děje na levé straně klaviatury a začnu tou levou třeba dělat nějaké chyby. Zdaleka nejlepší, pokud máte oktávy nebo sexty, anebo třeba i obě ruce najednou mohou hrát ty intervaly, tak je dívat se jakoby doprostřed na klaviatury na palce. Pokud budete sledovat palce, tak vlastně ten interval, tím, jak jsme si vysvětlili už, že to je to vykrajovátko na cukroví, on vám neuteče, ten malíček. On tam se bude pořád krásně trefovat, ale vy tím, že se budete dívat na palec té pravé ruky, tak získáte lepší přehled i o tom středu a trochu i doleva klaviatury, jo? Že ten pohled bude takhle a nebude vyloženě vyosený jenom doprava. Tady mám třeba takové místečko, kde právě obě ruce hrají sexty. To je často pro studenty jako náročné místo, ale pokud se budu dívat na ty palce a vlastně si i to i třeba i těma palečkama jenom zahraju, no to takhle nezní moc dobře, protože to jsou vlastně paralelní kvinty, ale když tam pak přidám tu sextu, ten malíček, jo, a sleduju jenom ty palečky, tak mě to vlastně velmi usnadní tu hru. Takže pokud budete mít nějaké místo, kde třeba obě ruce hrají sexty nebo oktávy a nebo případně jedna ruka má třeba doprovod nějaký k tomu, vždycky je lepší sledovat ty palečky, jo, ten střed té klaviatury, protože tím získáte lepší přehled
o tom, co dělají obě ručičky. Pak je tady ještě otázka prstokladu. Pokud mám bílé klávesy v oktávách, tak je to jasné, budu hrát palec malíček, jo? V 99% případů, jak v sextách, tak v oktávách. Pokud mám sextu, která je černobílá, co to znamená, že v pravé ruce by byl černý tón nahoře, jo, nějaký křížek třeba, tak je velice příjemné hrát to čtvrtým prstem. A to samé pak platí i pro levou ruku, pokud by byl ten, vlastně ta černá klávesa by byla dole, tak je také lepší hrát to čtvrtým prstem. Jo, třeba na začátku té mojí sextové etídy máme tón gis. A teď to bude a vlastně na něj jdu takhle. Protože je to mnohem příjemnější, než tam na tu černou takhle vybočovat tím malíčkem, že byste museli vyosit vlastně celou ruku a ona by se vám dostala do jiného postavení, pak byste se zas museli vracet a vzniká tam zbytečný pohyb navíc, který tam vůbec být nemusí. Takže doporučuju, pokud máte černou klávesu nahoře v pravé ruce a dole v levé, tak ji hrajte čtvrtým prstem. A co se týče těch oktáv, tak tam je to taky velmi příjemné. Tam vlastně je to velmi podobné a je tam černá, vlastně černá klávesa na oktávu. Jo, všimněte si, že já jsem to tady samozřejmě uvedla nějaké prstoklady v té své etidě, ale pokud máte dostatečně velkou ruku a zvládli byste se natáhnout na černých klávesách tak, abyste hráli dole palec a nahoře čtvrtý prst, anebo potažmo v levé ruce by to bylo obráceně. Jo, pokud se ta oktáva někam hýbe, pokud se třeba rozvádí, což je třeba případ tady, že mám z toho dis rozvod na E, tak je mnohem příjemnější sklouznout se čtvrtým pátým, než pátý. Jo, to ta ruka potom právě může maličko tuhnout. Pokud by to znamenalo, že tam třeba budou nějaké jenom statické oktávy, ve smyslu třeba něco takového, tak to klidně samozřejmě můžete hrát malíčkem a válcem, jo, pokud by byly třeba repetované ty oktávy. Ale ve chvíli, kdy se rozvádí ten tón, tak je fajn tam vlastně sklouznout tím čtvrtým prstíkem. Pokud máte malou ruku, tak nezoufejte, samozřejmě pátý prst je úplně legitimní řešení. Chtěli jsme se popovídat ještě trošičku i o postavení ruky ve větších intervalech. Setkávám se s tím poměrně často, že klavíristé mají tendenci hrát takhle, jo, třeba sexty, anebo i oktávy, jo, úplně vystrčeným zápěstím nahoru. Já si nemyslím, že to je úplně šťastné řešení, protože tady vlastně to zápěstí by mělo chodit nahoru pouze ve stakatu nebo třeba v odtahovaných tónech a pomáhat nám přenášet ruku po klaviatuře, ale pokud hrajeme třeba legátové pasáže, tak určitě by měla ta ruka zůstat klidná. To znamená zápěstí vlastně jako v prodloužení ruky. Jo? Takže nedoporučuju to zápěstí takhle vystrkovat nahoru. Spíš si představte, jako když zajíždíte s šuplíkem takhle do skříně a vlastně ten šuplík takhle jakoby přijede s tou sextou nebo s tou oktávou a vlastně to zápěstí vám tam takhle krásně zajede. A potom ho vlastně udržujete jenom v takovém jako nadýchaném stavu. Jo? Takže nezvedat ho nahoru. A další věc, která je na tom praktická, je, že pokud máte zápěstí takhle jako šuplíkově vedle té klaviatury, tak dostanete dál. Když ho zvednete, tak si trošku zkrátíte tu vzdálenost mezi těma prstíky. Takže zejména pokud máte malou ruku, tak určitě nevystrkujte zápěstí a nechte ho v klidu, jo? Aby ta ruka byla takhle příjemná v těch velkých intervalech. Ještě poznámka, pokud třeba učíte děti nebo jste děti, které se dívají na tohle video, tak samozřejmě s oktávami je potřeba začít až ve věku, kdy ta ručička tam doroste. Bývá to okolo 9 let z mých zkušeností. Samozřejmě některé děti mají ruku větší, ale tu oktávu je dobré připravit postupně, třeba tím, že se natáhne ta ruka, jo, v nějaké skladbě, že třeba bude jenom vytažení té oktávy, že nebude ještě současně hraný ten dvojhmat, ale že tam bude takováhle nějaká oktáva, aby se ta ručička jako připravovala na ní. A ve chvíli, kdy už tam příjemně pohodlně spadne, tak je vhodné zařadit nějakou třeba jednodušší skladbu na první oktávy, protože samozřejmě to, když se ta ruka roztáhne do té oktávy a začnete to používat, potom s tím souvisí rozšíření technických možností i daleko vlastně dalšího repertoáru, který můžete hrát, když už ta ruka tu oktávu dosáhne. Ale rozhodně se netrápit do oktávy, pokud máte vyloženě hodně malou ruku,
A nebo pokud ty děti jsou ještě hodně malé a bylo by to jakoby na křeč, protože potom samozřejmě ta ruka může tuhnout. Jo? Takže nikdy nehrát jakoby do bolesti a nechat přirozeně dojít, vlastně dozrát to tělo tak, aby ta ruka tu oktávu dosáhla. Věřím, že se vám video líbilo, že jste v něm načerpali mnoho inspirace. Pokud se vám líbilo, budu ráda za like a můžete se samozřejmě i přihlásit k odběru mých videí tady na YouTube a já se na vás budu těšit zase někdy příště.